vystoupení. Sokolník František je z královského města Znojma. Chtěl vám ukázat sokolnické umění. Prvním dravcem, kterého tady vidíte, je Káně Harrisovo. Dneska už se mu tady jednou nelíbilo, uvidíme jak teď, jestli bude létat líp, nebo aspoň tomu sokolníkovi nějak přiskočí, protože nemá moc zájem tady. Tady asi rušno. Káně Harrisovo je dravec, který pochází z Mexika, ze Střední Ameriky. Je to dravec, který se v sokolnictví v současné době používá na lov zajíců. Je to jediný dravec, který loví také ve skupině, jinak všichni dravci loví jenom každý sám. Děkujem za pokles, ale zatím toho moc nepředvedl. Tímhle dravcem se ukazuje takový ten základní výcvik, a to znamená, že by měl přiletět sokolníkovi na rukavici. Mezitím, než si to tam rozmyslí na tom stromě, tak další náš sokolník, Petr, který začíná se sokolnictvím, vám předvede sovičku. Můžete si ji pohladit, bude takhle obcházet vás všechny, můžete si ji pohladit po bříšku, aby jsme ji z vrchu nesečeli takový ochranný film proti dešti. Vám to vždycky ukáže Petr. Sokolnictví. Taky pohladit, tak pojď. Mír velký, největší sova u nás žijící. Taky. Dobrý. Taky můžete, nechcete. Dobře. Takže už by to mohlo jít, ano. Výborně, děkuji. Takže sokolnictví v současné době v České republice má asi 300 až 400 členů, respektive sokolnických klub. A kdo se tím sokolníkem chce stát, tak vlastně musí být nejprve myslivcem, absolvovat zkoušky myslivecké a potom i ty sokolnické a může se sokolnictví věnovat. Z druhé strany je sokolník František s vírem velkým. Vír velký je největší u nás žijící sova. Je to dravec, který loví v noci, stejně jako ta malá sovička, což je sova pálená. Jsou na to velmi dobře přizpůsobeni, takže když taková sova sedí na stromě, v noci, tak není vidět, protože za prvé je sice tma, ale ona je přizpůsobená i tak, že když se rozhlíží kolem dokola a otáčí hlavu a 270 stupňů, což je vlastně za sebe ještě kus, tak vůbec není slyšet, protože to její peří vůbec nešustí. A když potom zaútočí na tu svou kořist, tak jak letí, tak to peří není slyšet, ten let není slyšet a taky vlastně ty nohy a celé to její tělo je pokryté takovými drobnými peříčky, které vypadají trošku jako koutky, aby ten let nebyl vůbec slyšet. Takže ta sova dokáže 100% ulovit. Takže protože ta kořist vůbec nevidí, neslyší.